Čau, já se jmenuji Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska si s Víťou zahrajeme hru na schovávanou, ale nebude to obyčejná hra na schovku. Víťo, co tam bude? No, budeme se schovávat podle určitých barev, které nám budou přiděleny. Tak doufám, že tu schovku alespoň jednou vyhrajeme. Třeba někdy budeme i hledat. Tak já si myslím, že to nebudu vykecávat. Běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, ať už tady máme 100 000 a jdeme na to! Víťo, vypadá to, že jsme ve hře. Jo, a tady je nějaká obří prolejzačka, ale musíme najít zelenou barvu, ta je tady. Tak, co? Ale nebarví? No, protože až za 20 sekund se měníme. Lidi, ale ten mod bude hodně zajímavý, protože pokud nás ten, co hledá, najde, tak my budeme hledat taky. A takhle to mají úplně všichni hráči, tak jsem na to zvědavý, jdeme na to! Jo, a vypadá to, že už hledaj. Tak já jsem schovaný na téhletý kuličce a koukám, že můžeme na ně i zapískat. No? A uslyší nás? No snad jo, a vypadá to, že tamhle už jsou dokonce 3 hledači, to jsou asi ty, jak svítí. Cože? No ale za 9 sekund se nám mění barva, budeme muset jinam, tak snad nás neuvidí. No možná to začne být hodně složitý. No ale naštěstí, ta mapa je fakt velká. Musíme najít modrou. Tak, a kde je? Tady naproti. Ale tady jsou coiny, můžeme sbírat i ty coiny. Výborně. Tak, dobrý, vypadá to, že hledač tady není, takže si tady můžeme v klídečku sbírat. Tak. Tamhle jsou další 2. No, když tak jsou i dole, každopádně lidi jsme hrozně maličký. No to jo, oproti tomu pokoji, ano, já si jdu schválně kouknout, kde jsou ty hledači. Vidíš, je tady chodí, dokonce už 3 jsou. Tyjo, je jich fakt hodně. Jo, ale vypadá to, že nás vůbec nevidí, že chodí jenom po té druhé straně. Takže si... ne, už na nás někdo běží. Tyjo, Víťo, tohle nebyl dobrý nápad. Ale za 3 sekundy se nám mění barva. Tak. Doufám, že to bude nějaká normální červená. Co? Ne, ta tady nikde není. Ne, není, ale už po nás běží, musíme rychle utíkat. Prostě, tamhle je červená. Tak. Rychle, já se otočím, běží furt za náma. Dobrý. Dobrý, jsme na červený. Teď by nás neměl vidět a vypadá to, že tamhle toho chytí. Ne, no a nám zbývá 20 vteřin a barva se opět změní. No, co? Proč jsme... Jo, dobrý. Musíme se hýbat. Prošli okolo nás. Tak tohle bylo hodně ofous. Jo, snad o nás neví, že se tady schováváme a vypadá to, že tenhle tady... Jo, teď jsem omylem změnil barvu. Dobrý, vypadá to, že jde pryč. Ne, furt je u nás. A za 5 sekund se mění barva, takže nás uvidí. No ale naštěstí jsme na tom legu. Jo, ale tady žádná modrá není. Ne! Je zase na tom tlačítku tam dole na té lavičce. Jo, spadl. Tady je taky modrá, tak dobrý, ono to vypadá, že ten hledač si nás vůbec nevšiml, takže si tady můžeme ještě sbírat coiny. Tak, ještě tady ten. Tak a můžeme rovnou i tamhle ty 2, já se jdu schválně kouknout, kde jsou ty hledači. Tadyhle 2 jenom stojí a tenhle tady běhá, ale neběhá u nás, tamhle je další. A ten jeden byl blízko u nás, mě by zajímalo, kam se poděl. To mě taky, ale vypadá to, že si nás naštěstí nevšiml. Jo, tak si tady můžeme nazbírat coiny, protože když nazbíráme 100 coinů, tak si budeme otevřít moc nějakýho peta. Sice nevím, co dělají, ale bude to hustý. To je pravda, tak? Teď máme nějakou zelenou a ta je hned tady, tak to je pohodička. Výborně, no to si můžeš sebrat i další coiny. Jo, už zbývá jenom 40 sekund, ale pro příště bych dal nějakou menší mapu, protože tato je fakt obrovská a než někoho tady je hledač, než někoho najdou, tak to fakt trvá. Tak, rychle schováme se. Dobrý, nevidí nás? Já nevím. Vypadá to, že ne. Víťo, ale snad... Dobrý. Dobrý, daj naštěstí pryč. Už jsem se lekl, že tady bude stát, dokud se nám nezmění barva. To já taky, no, to by si nás všiml. No to teda jo, hned. Tak. Ale nám se změnila úplně na stejnou. Super, no výborně. Tak, ještě tady nazbíráme nějaký coiny, tamhle je další. No, už nám zbývá jenom 7 sekund, takže jsme to asi vyhráli. Asi jo, 3, 2, 1. Výborně. No tyjo, vypadá to, že ten první hledač a obecně všichni našli hodně lidí. To teda jo, přežili jsme asi jenom 4. Tyjo, tady je to už menší, Víťo. Jo, to teda jo, ale zase je tady hodně barev, budeme muset hodně rychle přebíhat a za 20 sekund se tady objeví hledač. Co? A tentokrát máme být na duhový barvě. Jo, máme připravenou tady pod sebou, tak já si tam rovnou stoupnu. Vypadáme fakt hustě. To
teda, no, tak to jsem zvědavej. No já taky, tady může být třeba 10 hledačů a to bude fakt náročný na takhle malý mapě. To jo. Už se tam objel a už jsou dokonce 2. Cože? A jsou fakt blízko u nás, musíme dávat pozor, až se nám změní barva. Tak. Doufám, že nás hned nechytnou na začátku, tohle to bych chtěl taky vyhrát. Jo, uvidíme. Tak, 5 sekund. Jo. Dobrý, vypadá to, že běží na druhou stranu. to Tak. bylo fakt blízko, Zelenou. zelená. Dobrý, jsem na ní. Tak. A máme krásný výhled, dokonce už jsou 3 hledači, 4. Cože? Tyjo, tak tady to jde fakt rychle. No to teda jo, už nás zbývá fakt málo. No tak uvidíme, Víťo, snad zůstaneme schovaní. Jo, ale může tady klidně i zapískat. Tak? A tamhle našli dalšího. Ne. A vypadá to, že se blíží k nám, ale naštěstí nás teďko nevidí, uvidí nás až za 7 sekund. No prosím, ať jde pryč, ať se můžem jednoduše přesunout. Tak prosím, ať je to barva blízko. Modrá. Jo, dobrý. Výborně, no, je nejlepší, aby vždycky ta barva byla hodně na blízku. No to teda jo, ale vypadá to, že okolo sebe máme všechny barvy, snad nás žádná nepřekvapí. Snad ne. No ale vypadá, oni skáčou i mimo mapu, my se můžeme schovat tady ze zádu. Co? Tyjo, to by bylo dobrý. No ale je to docela riskantní, protože tam nějaký barvy nemusí být. To je pravda. A tady u nás je jich fakt hodně. Už Tak. tady chodí skoro všude. 4 sekundy a oni jsou přímo vedle nás. Duhová. Dobrý. Super, tyjo, tak tohle bylo fakt těsný. Jo, to teda jo. A ještě tady můžeme něco udělat. Jo, můžeme tady vyhodit nějakou borůvku, nebo co to je? Ne, to je nějaký vajíčko dráčka. Co? A myslíš, že ho vidí i ostatní? No, já si myslím, že jo, že je to taková nápověda pro ně. No tak to je štěstí, že si toho nikdo nevšiml, protože by mohl tady vedle toho našeho místa čekat na nás. No to jo, a vypadá to, že už jsme asi jenom poslední 3, co se schovávají. No tak to bychom mohli být úplný vítězové. Modrá? Dobrý, stihl jsem to. Těsně vedle nás se pohybuje furt ten hledač. No je to docela napínavý. No to teda jo, zbývá poslední minuta a už zbývá jenom ten člověk, já a ten, takže jsme tu už jenom 3 a ostatní hledaj. A ten stojí furt jenom u nás. Myslíš, že si nás všiml? No já si myslím, že jo, že viděl, jak přebíháme. No sakra, ale neví podle mě, na jaký jsme barvě. No to asi neví, ale Tak. za chvíli to uvidí, protože máme 1 sekundu. Ne! Ne, ach jo, no tak teď už hledáme i my. No tak musíme najít někoho, ale teď nikoho nevidíme. Musíme si dát, jo, tamhle někdo je, ale to je asi hledač, ne? Já už ho nevím. našli. Super, no a ještě někdo zbývá? No já si myslím, že zbývá ještě poslední, ale kdyby mohl být, tak se schválně takhle rozhlídneme. No snad se někde objeví, protože mu zbývá jenom 30 sekund. No, to je pravda. Tak neschovává se někde tady vzadu. Tamhle někdo vyhodil vajíčko, vidíš to? Takže asi fakt bylo vidět. Takže bude někde tady. No. Musíme si na něj počkat. Tak, já si myslím, že stojí tady někde na té zelený určitě. Tak uvidíme. Tak doufám, že ho chytíme, protože když nevyhrajeme my, tak nevyhraje nikdo. Tady na té modrý stojí, tady někdo vyhodil to vajíčko. Cože? No ale zbývá 7 sekund, třeba se mu ta barva ani nezmění. Jestli ne, tak vyhrál. Jo, no vypadá to, 3 vyhráli dokonce. No zajímavý, ale škoda, že my jsme prohráli. No, ale bylo to fakt těsný. Nevadí, zkusíme poslední hru, Víťo. Víťo, vypadá to, že jsme ve škole. Jo, ale máme tady úplně jiný mod, protože se tady nachází lízátka, který nejdřív musíme sebrat a až pak se proměníme na tu barvu a můžeme se schovat. Co? No tak to bude složitější. No to teda bude, tak musíme se nějak dostat tady nahoru, protože my máme červenou a to červený lízátko je tady. Jo, vidím ho, no. Vyskočíme tam nějak? Můžem tudy, tak. Ne, já tam nevyskočím nahoru. To nejde. Ne, sakra, musíme najít jiný místo, kudy se tam dostat. Jo, anebo jiný lízátko, myslíš, že tady bude ještě nějaký? To nevím, ale jo, tamhle na stole je. Jo, ale tady můžeme tudy taky, hele. Super, Tak, super. Tady jsou knížky nahoru a tady je ještě jedna. Tak, výborně. Dobrý, ale hledač už hledá, doufám, že nás celou dobu neviděl a nesledoval nás. Tak máme červený a můžeme se schovat třeba tady. Výborně, super, no a teď musíme počkat, ale zbývá nám už jenom 9 vteřin. Ach jo, to nám fakt moc času nezbývá, doufám, že dostaneme žlutou, ta je přímo hned vedle nás to lízátko. Jo, to by bylo skvělý. Tak, jo! Tak máme Super. žlutou a můžeme jít třeba na tohleto koště. No výborně, tak, pořádně se tady schováme. Můžeme zůstat v něm a mezi tím, co tady čeká,
čekáme, tak si dám tenhle ten fizzy drink, který můžete zakoupit v každý večerce, je fakt výborný. No výborně, Víťo, já ho mám taky. No a kdybychom měli tu červenou, tak jsme se před chvílí do něj mohli schovat. Jo, to je pravda. Tak, ale teď máme zelenou, tyjo. To se musím zase dostat na tenhle stůl, to musíme zase tudy. No, asi přes ty knížky. Jo, ale ne, tady je další zelená. Výborně, tak tam vyskočíme. Jo, doufám, že jo. Tak, to můžeme asi klidně takhle tudy. To moc nejde. Já moc dobrý v parkouru teda nejsem. Musím si to přiblížit. Hop. A máme zelenou. Ale teď kam se schováme? To já nevím, někde kde je zelená a tady ji zrovna nikde nevidím, Víťo. Já ji taky nevidím, ale vypadá to, že ten hledač tady nikde není poblíž nás. Vypadá to tak. No, tak si tady asi zatím můžeme chillovat a sbírat si kojíníky. Třeba ho někde objevíme. Jo, tamhle skáče, už ho vidím, jsou za ním třpytky. Jo, a další barva je duhová. Jo, ale žádný duhový lízátko tady nevidím. Já taky ne, Víťo. Co, tohle je fakt zvláštní, schválně se porozhlídnu takhle po celý mapě. Jo, tady je! Super! Dobrý, je hned vedle nás, ale zase nevím, jak se tam dostat. Tady je skokánek! Tak, hop! Výborně! Tak. Jdeme ho vzít, ale kam se pak schováme? To nevím, já nic duhovýho nevidím, vím, že tam byla knížka na nějakém tom stole, ale jo, nevím. A tady je ten hledáč! Jo, tamhle je duhová knížka, ale nám to vyprší za 8 sekund, to tam ani nestihneme doběhnout. To asi ne, no, rovnou budeme mít další barvu a je tady žlutý lízátko. Ach jo, to zrovna se nám není ono. nehodí. Tak, a kde je tady je hledáč, ne! To si děláš srandu a my musíme najít zrovna tohle Tyrkisovi, já to tady nikde nevidím. Ne, sakra, Víťo snad nás nechytne, utíkáme. Já utíkám, co nejrychleji můžu. Tak. Rychle pryč, zkusíme to tady vyskočit, ne, to se nám nepovedlo a sakra, furt se k nám přibližuje. Tak vyskočíme tamhle na ten stůl. Jo, ale vypadá to, že on je rychlejší než my. Co? Super. Na tom stole není ta barva, kterou potřebujeme. Ach jo. Rychle, vypadá to ale, že je na téhle židli, tak snad nás do té doby nechytí. Jo, to je ta barva. Tak, ale teď kde se můžeme schovat? Myslíš si, že tohle to má stejnou barvu, když stojím na tom stole? To nevím, no, ale možná jo. No, Uvidíme. Tak uvidíme, až je za náma blízko. Přijde. Tak. Jo, vypadá to, že jo, ale on nás nevidí. Ale teď se nám změní barva. Jo, my jsme super. Výborně lidi, no, tak to si myslím, že jsme na konci. Hra na schovávanou se nám dneska celkem povedla. Pokud se vám video líbilo, tak běžte dolů, klikněte tlačítko odběru a mějte se hezky. Příště zase, čau! Čau!